Dneska jsme viděli paní Ivanku Devátou s italským zpěvákem Andrejem Andrej. No a toto představení bylo na závěr celého desenského divadelního předjaří. Normálně je to beseda a většinou se lidi ptáme a oni mají dotazy a tak. No ale dneska nám to nějak tak ani nepřišlo důležitý se ptát, protože jsme jeli furt dál, no. A ten Klen mi povídá do uch. Co pak Anna to je, hej, tu teď šuká Alexej. Já mám myslela, že spadnu do Orchevce. Tu super umělkyně. To je historie vaše jako v České republice, jo? Takže Československa a potom Česká republice. Jakože to je úplně miluju, je, má super charisma, humor, umí bavit lidi, publikum, to je prostě všechno. Jako ty atmosféry opravdu vypadá jako doma, jo? Není všechno ty servise a tak dále. Já miluju. O, to funguje. Mi necháte taky tu zlutou tady? Miluju vaše město. Já jsem se s ním seznámila až při práci. To agentura nás vyzvala. Jezdíme někdy i ve třech ještě a tak. A lidi si přinášejí třeba knížky, protože já jsem napsala 14 knížek, tak mají i ty knížky a ty se až do Desny nedostali, jak je vidět, tak máme ty fotky. No bylo to moc hezké, pěkné. Paní Devátá je vynikající vypravěčka a zpěvák se nám taky moc líbil. Bylo to hezký. Bylo to úžasný, úplně nádherný. A kdo nepřišel, tak teda zaváhal. Franda Veliká. A pořád mě dělá nějaký návrhy. Naštěstí italský, takže jsem nevěděla, co. Ale asi byl slušný, protože mě ukazoval pořád takhle, jako že by si mě vzal. Ukázalo se, že je to karabiněr od policie. No ale já jsem, když italsky neumím, tak jsem se tak usmívala a vstala jsem a šla jsem si lehnout na deku k manželovi. To bylo takové nejistější. Dobrý byli, když jsem jim to říkala, dobrý byli na to, že jich nebylo tolik, jak jsme zvyklí, tak se opravdu upřímně bavili a bylo to slyšet. Oni se baví vždycky, i když je jich míň. Ale když teď dělají taky, tak to nic není. Který je můj rol? Já prostě na ten pořád jsem ze paní Devátou, se randuju ze paní Devátou a navíc jako zpívám písničky, protože si myslím, že humor paní Devátou sedí taky ze humor a dobrý náladu, který italské písničky můžu dávat.